Hans Christian Andersen z Vartovského okna. U zeleného náspu, který se vine kolem Kodaně, stojí velká červená budova s mnoha okny, v kterých kvetou balzamíny a měsíčky. Chudě to tam uvnitř vypadá a chudí lidé tam bydlí. Je to Vartov. Pohleď. O okno se opírá stará žena, utrhne z balzamíny zvadlý list a podívá se na zelený násep, kde vesele dovádějí děti. Nač asi myslí. V myšlenkách se před ní rozvíjí životní drama. Jak si ty chudé děti šťastně hrají, jaké mají červené tváře a šťastné oči. Ale ani boty nemají, ani punčochy. Prohánějí se tady po zeleném náspu, kam podle pověsti, když tady stále klesala půda, vylákali květinami a hračkami do otevřené hrobky nevinné dítě. A zatímco si tam hrálo a jedlo, hrobku zazdili. Pak se tam objevil pevný násep, na kterém brzy vyrostla krásná tráva. Děti neznají tuto pověst, jinak by se jim zdálo, že slyší ještě ubohé dítě pod zemí plakat a rosa na trávě by jim připadala jako jeho palčivé slzy. Neznají příběh o dánském králi, který tady jel jednou za nepřátelského obležení kolem a přísahal, že zemře doma. A tenkrát se objevili na náspu ženy i muži a polévali vroucí vodou bíle oblečené nepřátele, kteří se plazili sněhem na násep z druhé strany. Vesele si hrají chudičké děti. Hraj si, děvčátko. Brzy nastanou léta, ano, požehnaná léta, kdy se konfirmandi povedou za ruku a ty půjdeš mezi nimi v bílých šatečkách. Dost stály tvoji matku, i když jsou jenom přešité z větších ze starých. Budeš mít červenou šálku, která ti bude splývat příliš dolů, ale tak bude vidět, jaká je velká, jak je příliš velká. Myslíš na tu svoji nádheru a na dobrého Pána Boha. Krásná je procházka po hradbách, a léta ubíhají s mnoha temnými dny. Ale ty máš mladou mysl a budeš mít přítele. Ani nebudeš vědět, jak jste se setkali. A pak se spolu budete procházet na starých hradbách začasného jara, kdy všechny zvony vyzvanějí ke dni pokání. Fialky ještě nekvetou, ale před Rosenborgem raž už na stromě první pupence. Tam se zastavíte. Každý rok vyráží strom nové pupence. Tak tomu není s lidským srdcem. Jím se táhne mnoho temných mraků, víc než jich sever zná. Ubožátko, svatební komorou tvého ženicha bude rakev a z tebe se stane stará pana. Z Vartova se budeš dívat přes balzamínu na děti, jak si hrají, a uvidíš, jak se tvůj příběh opakuje. A právě tohle životní drama se rozvíjí před starou ženou, která se dívá na násep, kam svítí slunce, kde děti s červenými tvářemi, ale bez punčoch a bez bot, jásají jako ptáci na nebi.